Dobrý večer. Před chvíličku jsme viděli krátký film z cyklu Ukrajinská čítanka, kterým si v rámci audiovizuálního kabinetu připomínáme autory a autorky, kteří vystoupili na měsíci autorského čtení v předchozích letech. Toto bylo z roku 2015. A současně můžu udělat takovou reklamu, že dnes večer běží, teď už, nebo teď v televizi běží autoři z roku 2016, takže když přijete večer domů, tak si můžete zrovna dnes pustit dva díly španělské čítanky, to znamená ohlédnutí za tou zahraniční linii loňského roku. Česká televize byla tak laskavá, že to nasadila až někdy 00:15, tak to stihnete, i když si dáte tady ještě na zahrádce pivo a budete diskutovat, tak to ještě všechno můžete vidět a zároveň vás zvu na gruzínskou čítanku, která se bude v České televizi vysílat v roce 2018, ale tolik k tomu, co jsme viděli a teď, co nás čeká. Festival Měsíce autorského čtení nejsou jen autoři, byť především jsou to oni, kteří tady po 31 večeru vystupují, ale jste to taky vy diváci a stává se, že se každý rok kolem té zahraniční linie nebo kolem té domácí vytvoří taková skupinka přátel, fanoušků, kteří sem chodí pravidelně, my to obdivujeme, jsou tu skoro každý den. Ale není to jenom tak, že každý rok se vytvoří taková skupina fanoušků, ale jakýsi takový literární Johnny Kentus gang tu máme už od roku 2000, tedy ty skalní zarputilé fanoušky. Někteří z nich jsou slavnější než mnozí spisovatelé, třeba jeden, který má takovou trošku, někdy měl v médiích, bylo to hanlivě, tak vnímáno, že se pořád ptá na Moravu, jakoby na tom, že někdo se cítí být nějak součástí nějakého národa, mělo být něco hanlivého, tak jeden z nich, Robert Kepert, je opravdovým člověkem, který tu je takřka každý večer, někdy přijde pozdě, ale vždycky přijde. A my jsme si říkali, protože dnešní večer je zvláštní v tom, že tu nebude jeden autor, ale budou tu autorky tři, brněnské básnířky, tak jsme poprosili Roberta, aby měl takovou svoji premiéru a aby ten večer moderoval. Tak já bych poprosil Roberta Keprta, protože jsme... Protože jsme taky spolu zápolíme dnes a denně v otázkách o tom, jestli mají být krátké nebo dlouhé, nebo jestli to mají být projevy nebo tohle, tak jsem strašně rád, že Robert na tu naši nabídku přistoupil a já mu předávám moderátorský mikrofon, všechno zná lépe než já, protože tu každý večer a těším se na to a budu držet palce. Dobrý večer. Nebudu z toho dělat svůj večer, abych se tady omlouval za to, že někoho z vás s těmi otázkami tři tečky. A jsme tady kvůli někomu jinému, kvůli komu tady dneska jsme, to všichni víte. Udělal bych ale ještě jednu malou vsuvku. Většinou tady vítáme na těchto prknech básníky a básnířky, kteří přicházejí se sem představit a něco přečíst nebo říct ze své paměti. Já bych chtěl pozdravit taky všechny velké i třeba zatím skryté básníky a básnířky, kteří se dávají tady celá ta leta v publiku. I dneska je tady několik autorů, jejichž knížky máte doma ve svých knihovničkách a možná ve svých srdcích. Takže koho dneska budeme mít možnost slyšet, vnímat, vidět, dneska vás všechny čeká brněnský Triumfeminát, je to slovo, které zatím Google asi nenašel, takže bude to velká přesila v různých kombinacích, protože když ze tří autorek chcete říct, co mají společného, tak vždycky tam něco najdete a vždycky tam něco bude někde čouvat. Takže já bych začal tím, že když to bude ohledání oslých můstků, když něco začíná a chceme na to vidět, tak to začíná se sluncem a objeví se rosa. Takže já bych ještě tady, už jsem trošku prozradil. Malý moment.
Rosí má dvě jména. Jedno jméno je Věra Rosí a druhé jméno je Veronika Šelová. Pokud se ale domníváte, že jméno Rosí je pseudonym, není to pseudonym, protože je to také její jméno vlastní. Já nevím, které to jméno je její vlastní víc, ale Rosí to není básnický obrat, ale paní Věra nebo Veronika obojí je tak trošku od Jara a i od té Rosy, tak měla nebo možná má babičku, která se skutečně jmenovala Rosí. Takže co se týče jména, jsme si vysvětlili. Dvě dámy máme narozené ve znamení blíženců, jedna 22. května, druhá má dvě šestky, to je zase o té přesile, 6. června 1978, 22. května 76. Je to sama vysoká škola? Jasně. A vidím, že ten úvod už se vám dá trošku dlouhý, takže... Dámy nastoupili. Co nám zbylo? Aby tady se nikdo necítil ochuzený o moralu, tak jenom uvedu, že dvě dámy, to už je zase o těch dvojkách, dvě dámy se hlásí k národnosti české, jedna k jaké národnosti se hlásí a neřekla, takže to taky necháme jako tajistý. A teď se dostaneme k dámě v červeném. Naděja do ztraceného vosko. Pohlavek jako pohlazení a pota jako naděje, že se nic neděje na cestách, v alejích, na polích, nasněžil křehké smích za zamřeným oknem, ve vlaku nekam za Tišnov, propadává se krov do času roubenech a sukní škrobenech a není jak se vrátit. Takže Veronika Věra Rosí Šelová. Tak dobrý večer. Já s vám budu dneska večer číst několik básní ze své poslední sbírky Ruka z černobílé fotografie. Všechny ty texty jsou bez názvu, takže se pokusím se nějak oddělit. Nádražní budovy. Cvrknu o ně vždycky pohledem a kus se odprýskne. Kolikrát ještě smím projet, než zůstanou trčet nahé cihly? Nákladní vagóny odtahují zásilku aut s kříženým kolejištěm. Zas projíždím cílovou stanicí. Zatím ta dívka pochází po babičině sednici a stále čeká. Knedlík úplňku civí z kalendáře, příborník se převrací, kukačka vyskakuje z hodin. Ten dům se ještě nestal sutí, obrostlý třešněmi ořechy. V hrnci na marmeládu převařují ke stravitelnější podobě sluneční paprsky protlačené dvojitým okýnkem. Mezi plícemi jí vyrůstá široká step. Její dech se po ní dychtivě rozbíhá noc co noc znova. Přivedou honicí psi zpět a přivážou na řetěz, aby žili pro nový hon. Je taková přísně vybraná propast. Psi přikrčení ke skoku čekají na úsvit. Na druhé straně stojí on, sameček rajky. Vyznává se více barvami
než je nachystáno na paletě. Ona je jepicí nad březem u okna otevřeného směrem k těm páním. Někdy uprostřed noci cítí, jak se jí s prsou proklubávají stepní ptáci. Slunce pak vychází zbytečně. Brambora sloupnutá neznámými nelítostnými bohy. Chorálem v cizím jazyce propadává se nazpět. Broumov klášter. Přesýpací hodiny s naprasklým sklem nikdo nepřevrací. Černý pták visí hlavou dolů, patami vzhůru do vedra. Vzduch je posečený o celý srpna. Strašáci se tetelí ve strništích. Představuj si tebe, víš to. Oba víme, že jsme chutnali rez ze všech zdejších umývadel. V dálce hřmí, mnich smaží srdce z kořete. Klinkání na přejezdu. Připomíná to umíráček. A všechna ta venkovská odpoledne s maškarním pohřebním průvodem. Sochařka uhnětla těsto na dort, jako pomníček se tyčil na kulatém stole, kolem seděli mrtví. Žluté a červené zorničky propichují perony. Vlaštovky krouží mezi dráty. Představuji si drobné sršení v peří. Ponořím se do uragánu skřípějících prst. Přitisknu se ke sklu na místo jeho čela. Servírka v blištivých náušnicích a hnědém fernetovém. Kuchař se směje vstříc hostům, rozzářen líčidly, na obličeji ze sádry, nabízí své nehybné obětí. O hvězdné války je vzdálen nádražní liák, vánočka dvou těl, všechno to vážné vyznávání. Už zbývá jen s lehkostí kuchaře políbit nart. A vlak zatím čeká, jak otevřená rána pod letním deštěm dezinfekčně olízaná. Měla pohled, jako když se míří lukem, a studené ruce, hady svinuté v kapsách. Procházela se městem naloženým v listopadu, ale jemi, které už vypelichaly na holé obrysy. Ta druhá právě nalévala kouřící bramboračku, prohřívala tváře, prsty vetknuté do růžové pleteniny. V zahradní restauraci nad vydestilovaným sluncem smích šustí místo deště. Připijíme si na nic, jen tak někdo si bere za ruce a roztáčí můj život. Kolotočáři už zhánějí koně dohromady. Kdyby nás tak odvlekly maringotky, nebo kdyby nás to převrátilo na znak, abychom zase uviděli, uslyšeli.
Slunce drnká na bokové struny, oloupává postřídřené noty. Stín větvový črtá na víčka znaky čínského písma. Kaňky tmavších listů jsou vzkazem tajným inkoustem. Slunce vyhrává na dotiny kmenů, březnové píštěly ještě ospalé zimou. Vrhá stín postavy na cestu zpátky. Třískají činely vzdálených autobusů. Julianov pod spalovnou. Ze svahu vyrůstají kmeny, kamenné mohyly, elektrické tyče, komíny zetoru. I cigareta svisle zapózuje proti obzoru. Bezbarvý kouř se tratí v mracích, i stín chodce, jeho dech v ještě teplém větru. Ostnaté dráty visí nad dráždivou dálkou dálničních aut. Až do Terstu, až do Říma. Odněkud plaše zazvoní tramvaj, vyjíždí do kluzké hnědé hlíny kopců, mizí i s řidičem, s cestujícími. Od otevřených branek zahrad je slyšet tichonký nářek odloženého nářadí. Horní Heršpice s Petrem Hrbáčem. Mezi durmany zeleně svítícími z rumiště za Bauhausem se mi rozevřely jiné světy. Zatímco řeka si tekla dál a mezi betonovými sloupy se mihnul život. Byl předčasný podzim, nevěděl si možná rady. Pěš na truc svůj vroucí čaj z pitevny, zatímco dům se rozpíná až k vesmíru hudbou skřítků. Ruka z černobílé fotografie se pohnula, dotýká se mne. Podél vlaku stříbrotok řeky, kam tečou naše životy? Za zavřenými víčky ryby proudí do sklenic s naloženými houbami. Louky jsou vybělené peroxidem předjarního slunce. Na cestě ke stále většímu a většímu štěstí, jako pláňata v pálence rozpuštěnému, nepijeme k pravdě ani veselí, jen ztrácíme obzor za sebou. Děkuji za pozornost. Já bych jenom doplnil to, co mnozí z vás asi ví, že autorka vystudovala bohemistiku a germanistiku. Bohemistiku ještě studuje, takže v tom studiu pokračuje. Vydala nejméně 3 básnické sbírky. Holý bílý kámen 1999, cena Jiřího Ortena. Dlouhé nůžky noci, to je prosím zde. A dobrá zpráva je, že včera tato knížka zde o jedno podlaží níž na pultě nebyla, ale autorka donesla. Takže kdo bude hledat, najde. A třetí knížka, jméno už tu zaznělo, Ruka z černobílé fotografie. Na letošním ročníku byly úvahy o tom, jestli existuje něco jako ženská poezie. Mluvilo se tady o feminismu, a
o tom, jakou roli kdo z nás v životě hraje, ať už dobrovolně, anebo z toho, že to tak prostě nějak je. Když si přečtete básnické sbírky našich dnešních hostů, tak ten společný jmenovatel se tam určitě najít dá, ty knížky voní. Každá ta knížka voní trochu jinak, některá voní teskně, některá voní veselej, ale vždycky tam někde trošku za rohem trčí něco z potny, kousek vařečky, šprušlík, to tam možná nebude, ale nějaké ty kuchyňské nástroje, občas tam něco probublává, občas tam něco vaří, sem tam se tam možná něco připeče, ale něco z té kuchyně tam občas je, abych to uvedl na pravou míru, ale je to tam velmi decentně, velmi vzdáleně, je to spíš taková poloskrytá ozvěna, ale kdo má děti, tak ty děti kvůli poezii nemůžou umřít hladem, takže kdo děti nemá, nechce umřít hladem sám. A když nic jiného, tak každý z nás se o nějaké dítě stará, ať už je to manžel, babička nebo případně vlastní maličkost. Takže to jenom těm gastronomickým bonbonkům, které najdete ve všech těch knížkách, ale nebo aspoň v některých z nich. Pokračoval bych s dámou, která sedí po mé levici, aby to bylo prašku prostřídané a neměli jsme tady samé blížence v těžké přesile, tak teď se na našem hvězdném nebi objeví znamení vah. Datum narození 6. června 1978, vidíte, že jsem galantní, neprozradil jsem žádný věk, to tady nezaznělo. Ale to je Zuzana a Gabrišová, co teď tady mluví, a já bych přesto chtěl oslovit Zdeňku Pospíšilovou, narozená v Boskovicích, takže cesta není směrem na Tišnav, ale je trošku jiným směrem, je to taky poblíž. A cena určitě, protože Boskovice jsou na Malé Hané, tak příznačně ta úplně nejcenovatější cena byla prvním místem v soutěži, která se po Hané jmenuje, ale pak tam ještě bylo několik dalších literárních vyznamenání a za jiné ceny, byť to nebylo vždycky to literární zlato, ale to se taky počítá. A jinak, když v tom triumfeminátu jsme si rozdělili jazyky, to už jste si všichni četli doma za domácí úkol, tak začínali jsme u němčiny, pokračovat budeme u španělštiny a na závěr si necháme angličtinu. A co se týče publikací, tak můžeme se těšit, o to větší je naše naděje. Já věřím tomu, že v blízké době, že knížky budou, že jich bude hodně a že jich bude aspoň tolik, kolik si všichni přejeme. A jinak dobrá zpráva je, že záplavu, takovou malinkou, decentní, najdete na webových stránkách písma.cz, ale musíte hledat pod jiným jménem, než je Zdeňka Pospíšilová. Takže Zdeňka už je u mikrofonu, takže to úvodní slovo bych potom možná zkusil, až nebude úvodní. Dobrý večer, tak já budu rovnou číst. Luční květy. Kadeře mi psárky po zádech zahrady. Zdobné girlandy kakostů, kopretin a bílých kornoutů s vlačce se pnou. Sladce chutná pusa od dcerky, která se mnou jména květů
do herbáře paměti řadí. Bílo-modrá naděje. Jsi potěuchlý hráč šachu, Hefajste. Na okrouhlých políčkách v moři stavíš milíře. Hleď, nad skořepinou téry, večer co večer, prastarý obřad příštění džemu ze sluneční koblihy. Slaný vzduch dál glazuje stavby. Poutníci plují k pevnině zítřka, napřahují touhu po snípce bazalky a požehnané skývě. Rozepře. O malvici, přela se bdělost s dřímotou, o jadírko, prý, a hlava, ať nad tím dumá. Hlídej si slovo, ať ti ho jak sousto od úst neutrhnou, nepřekroutí, jako ráno nerozšklebí ta ústa od kompromisu ke kompromitaci. K čemu klást do řeči matné frčky námelu, můžeš být potichu. Můžeš setrvat chvíli němý ve stínu pod jabloněmi. Můžeš pošeptat kletbu do větví, hodit červivým jablkem, odhodit ho daleko do polí za rozvyklaný plot. Když se ohlédneš, všimneš si, že vzýváš Boha tím víc, čím víc se mu snažíš vzdálit. Když nastavíš záda kříži, o to větší poznáš tíži. Čím více odvracíš, víc se přibližuješ, ale čím větší je pravda, než pravda času, toho, který sám nemá kdy myslet na ohledy. Maso. Obírala maso. Odírala svíjivá vlákna vařené tkáně, jen to mastně mlaskalo. Odolávala nutkání olízat si prsty. V poledním vedru u plotny cítila v zádech oka na matčině starém svetru. Nitku z hovězí kýty vetknutou pod nechtem. Takovým stehem v mysli stále něco brání. Brání rodinných zvyků na lehkou váhu. To byly starší texty a teď budu číst texty plně nové, které vznikly letos v červenci, protože když jsem byla pozvaná sem na měsíc autorského čtení, za což děkuji Větrným mlýnům za příležitost, tak jsem si sama pro sebe zahájila takový měsíc autorského psaní. Ke snídani rohlík od Vilka. Odvykla jsem tolika maličkostem, na jiné si zvykám. Dítě bere za ruku mě. Pojď se mnou touhle pěšinou, najdeme zarostlé ohniště. Od návsi cvrdliká amplion zmrzlinového vozu, šlehačka mraků se téměř nehne. Léto se opírá do krajiny. Vedro vniká do bytu. Syn káže otci, ty jsi nohatý. Sundal si spotem zanícené tričko, meškáš s převlékáním. Synovi nevyčteš nic, plivneš zrakem z okna do pozlacených polí. Přihlížím potichu. Postřehnem snáze to nadbytečné, anebo chybějící. Dům má času dost. Zdirty, jen hlasivky, uhašené vápnem. Toto je ořešák. Tamten kmen patří hrušni. Za uschlou slivoň necháme sloužit zádušní mši. Záludná je nálada léta. Vítr očesal nezralé jadrničky. Procházeli jsme zahradou jak divuplnou zemí. Narazili jsme na vykotlaný pahýl. Někdo mu odhalil kořeny, přetěl od nože, odnosil špalky ke zdi stodoly. Utichly radovánky dětství, šplhání do koruny, kde trhal nejsladší třešně v životě rovnou do pusy, po páru za uši pro dívčí parádu a pár nechat špačkům na pospas.
letité vzpomínky jsou nyní na podpal. Se fue la luz. Bledne den, podobný fotografii z dávné rekreace u moře, schovávané ve změti jiných vzpomínek v krabici od bot. Umlká den, jak tvoje starost v telefonu, když ji přijmu. Den je pak konečně prázdný. A co bylo, nás provází na lůžko. La luz sigue adentro. Ještě někdy přivírám bokem, když nad druhým mě obemyká stehny syn. Trvá to, než se matka vzdá dětského těla, ačkoliv je už jedenkrát rodidly vypudila. Dcera ze dne na den říká, průvan je součástí člověka. Dozvuk slov se táhne místností, jak rána dveří, které nezavřela za kliku. Třímá proti mně svou povahu jako zrcadlo, pachuť polknuté výchovné sliny dráždí žáhu. Čím větší drzost v menších ústech, tím lépe mi sedí děděná zástěra, kterou jsem dříve sama odmítala. Zvyk je želvý krunýř, pevný, ale citlivý na dotek, těžký na útěk. Mis labios hablan en voz de gestos, debes de mirar con mucha atención. Cuando miras tu ciudad con otros ojos y te das cuenta que aún tienes tiempo para cambiar su historia. Když náhle spatříš své město jinýma očima a uvědomíš si, že ještě máš čas změnit jeho příběh. Půjčím ti oči mého syna. Jeho zrak má všetečný prstoklad. Rozprávil o sloupech triviálním jazykem, nadnášel monolog o architektuře. Mezi řečí projektoval železniční síť v imaginární krajině. Uviděla jsem své dítě uprostřed města, hmoty, ze které bylo uvněteno. Obracelo svůj výklad ke mně, přistrkovalo objekty do mého zorného pole. Kolem se děla jedna epizoda a my byli přitom. Ležíme noci v žaludku. Vnímáme bouřkové kontrakce z tělní dutiny ryby. Takhle ti bylo, Jonáši? V prázdném bytě bez dětí je ticha příliš. Příliv přinesl déšť, nikoli příměří. Řekni mi, kolik moře šplouchá v jedné mušli? Přívaly vody zvedají hladinu neklidu. Nemůžu usnout, Jonáši. A poslední báseň. Pršelo dlouho. Dlouho jsme byli nepřítomní. Nevnímali jsme kontury Prahy a zárubně. Po návratu opět nažíváme náš byt. Do všeho doma narážíme. Třeš si koleno, mnu si loket. Vydám se kamkoliv, přesto se chci na Moravu vracet. Já jsem tady říkal, že zlata v případě Zdeňky byla literární Hana v roce 2012, doplňuji, je jedna cena, která se trošičku vymyká. Hořovice Václava Hraběte ve stejném roce 2012, která byla pro Zdeňku stříbrná.
vymyká se tím, že několik důležitých míst a událostí v jejím životě v posledních letech všechny začínají na L. Dvě děti, to je asi to nejdůležitější. Možná, že to méně důležité jsou dvě literární ceny. Jednu jsem tady řekl přesně celou. Ještě zmíním druhou literární Vánočici, jak by řekli Lužičí Srbové, jinak literární Varnsdorf. Zdravíme a našeho kamaráda básníka 2016 čestné uznání. A ještě, aby toho nebylo málo, tak zase 2 a 2, a dvojka tady bude se ještě vyskytovat několikrát, literární soutěž Františka Halase 2016. Já bych chtěl Zdeňce popřát, aby ta další dvojice cen následovala za další 4 roky, aby přišla třeba o něco dřív, a když nepřijde, to nevadí. Myslím si, že o těch cenách, že to snad ani není. Poezie je ta cesta. Dotýká se mého života, nevím, kam vede, ale jsem si jistá tím, že na ní chci být. To jsou slova Zdeňky Pospíšilové, která jinak žila v Leganés ve Španělsku a dnes žije v Brně, v Lískovci. V zahradě starého Brna Jinan spí. O čem se zdává Jinanům? O lodích s plachtovým, za horou plnou hvězd, jitřenka září z osudí, babičko, vrať se z cest. Hvězda je mlčenlivá. Lukášek s Lucinkou hrajou si s maminkou na schovávanou led. Ještě jim patří svět. Zámek je skleněné, našlapuj z lehonka, kachlových kamech dřevo praská. Vete boh tesníme. Oplaňkovýho ploto, rosička s rosou se vítá. Babičko. A říkal jsem triumfeminát. Takže, panenke, panenke, proč si už se mnou nechcete hrát v zahradě růží? 1991. V Bránicách na mostě hledám anděla. Růža je zlomená a kameň letí. Proč srdce nechce skamenět? Na 7 lid do zahrad zenových, zen 7 písmeno a 7 znamená v gruzinštině. Vrácená ve očích peříčko sachvěje a svatý Gabriel na náměstí hrdinu dívá se z pešti, z mostov náměští, po kterým prošlo prvátko. Sama proměněná na anděla rozdává druhém štěstí. Proč srdce nechce skamenět? Takže bych to řekl tak, že kdo chce najít nějaké jiné, to je malá napověda. Říkal jsem, že 3x vysokoškolské vzdělání, 3x jazyk, v tomto případě angličtina, možná lehký závan skočtiny, protože i motiv Edinburghu se v jejich sbírkách dá najít. Pokud jde o sbírky, 2 sbírky od Věry Rosy, 2 sbírky od Zuzany Gabrišové, to není celkový součet, ale to je skóre, které můžete najít na stole. O
jedno nebe níž, o jedno literární nebe níž. Takže stačí sejít pár schodů a po domluvě si můžete odnést domů. Já bych jenom upozornil, možná už máte všichni dávno ve svých sbírkách, jenom bych upozornil, že je to taky možná trošku hra, nebo je tam nějaký záměr, to nevím, na to jsem se neptal. Ta jedna sbírka se jmenuje Ráno druhého dne a ta druhá se jmenuje Těžko říct, ale pokud chcete něco odlehčeného, tak to Ráno druhého dne je těžší a bolavější. Ty sbírky jsou, vidíte, tady ještě osoby. Ale nevím, jestli je dole. To je první. A vydali větrné mlýny. Vydali větrné mlýny. Takže bych chtěl jenom říct, že každý z nás každou knížku vnímáme jinak. Když jsem četl knížky od, nebo verše od Zdeňky a od Věry, tak to bylo takové vonavé pohlazení. Když jsem četl verše od Zuzany Gabrišové, tak to byl nářez. Protože v těch knížkách to souvisí možná i s tím Zenem, protože mám pocit, že s tím Zenem to souvisí mnohem víc, než ona sama říká. Tak v těch knížkách tam si každý najde něco jiného. Je to o bolesti, ale jsou tam taky místa, kde se bolest, s bolestí setkává a je v tom jakási trošku bolavá, ale přesto naděje. A pak je tam jedna básnička, která jakoby byla z úplně jiného nadpozemského světa, kde z té bolesti možná nenajdete vůbec nic, nebo byste ji tam museli jít a stejně si myslím, že tam žádná není. Takže i trošku té růžové křehkosti se tam najít dá. A když jsem tady zmínil náměstí Hrdinu, to s tím svatým Gabrielem úzce souvisí, tak myslím, že mít vysokou školu a starat se o lidi, kteří jejich život vlastně končí, kteří jsou velmi často opuštění, kterým věnujete všechno a není to snadné, tak si myslím, že to je jedno z těch velkých hrdinství, za který se strašně málo děkuje a kterého není každý schopen. A to je přesně ta práce, kterou dneska Zuzana Gabrišová dělá. Takže už jsem mluvil dlouho a Zuzana, prosím. Já děkuju Robertovi. Já děkuju za ten úvod, děkuju samozřejmě všem, že jste přišli. Já budu podobný typ autora, jako byl předtím, nevím, kdo jste byli tady, když tady byl gruzínský autor Gaga. Oni mají taková složitá příjmení, tak se omlouvám, že si nepamatuju to příjmení. A on říkal, že je rád ke každému tomu textu, k té své básni něco říká. Takže já jsem podobný typ autora, nejsou všichni takový, jak jsme slyšeli. Ne všichni rádi mluví a u toho, protože jsem samozřejmě také nervózní, a já se uklidňuji tím, že u toho mluvím. Nevidím na vás, takže já budu mluvit tak jako do té tmy, budu občas něco říkat. Robert tady předtím mluvil o nějakých vůních a nějakých závanech, tak já jsem si vzpomněla, že tam mám text, ve kterém je víno. A myslím si, že nic jiného tam, co se týče kuchyně, nemám. Tak, ale tak to víno možná, to tam by se dalo asi zahrnout. Možná ano, ve sbírkách, ne v těch nových textech, možná v nějaké sbírce tam něco bude. Nicméně padlo tady, že jsem dělala pečovatelku, já ji teda nedělám už, dělala jsem tu práci 2 roky. Odešla jsem, když zemřel mladý muž, o kterého jsem se starala. Jemu je věnovaná jedna z částí té sbírky, ráno, to poslední, ráno druhého dne. A bude o něm i jeden z textů, který přečtu.
Já si myslím, že poznáte který. Před ním bude ještě jiný text. Já když jsem dávala dohromady to, co budu dneska číst, tak jsem přišla na to, že se mi dobře čtou texty, které jsou delší, a shodou okolností se tam objevily nějaké motivy, dejme tomu milostné. Myslím si, že je dobré občas si připomenout, že milostnost nemusí být jenom erotická. Takže zkusím to, co jsem přinesla, přečíst. Uvidíme možná ještě potom ta sůl, tím, že jsme na měsíci autorského čtení a souvisí s větrnými mlýny. Tak možná se potom ještě krátce vrátím k té prvotině, kterou mě větrné mlýny vydaly. A jak říkal, prosím Robert, je to nářez, tak já úplně nevím, jestli jsem dobrá nakonec, ale tak snad to potom oživíte zase v diskuzi, že to nebude úplně těžký konec. Mé manželství. A musela bych tě nosit na zádech, jako tvá matka tě nosila. A nechat tvé ruce vzít si puče mlační. Sitého tě pouštět do světa, čistého, s touhou lovit vlky. A pak tě vítat, znuděného ve všech způsobech a cestách bílého života. A musela bych tě konejšit, jako tvá matka tě konejšila. A rozevírat ústa, aby se zbral, po čem lačníš. Sebejistého tě pouštět do světa a hrozit se chvíle, kdy tě přejde touha lovit vlky. Kdy si sedneš a chytneš se mé sukně, jako se schytal matky. A já tě budu nosit sebou, jako bodlák, jako jehličí. Zešedneš a vyschneš spolu s mým klínem, potom, co jsme se nikdy, nikdy neznali. Martin. Jdu a piju záhve, růžové. Přes listopadový park nahýbám si sklo, abych tě nadlehčila s tvou ženou a dcerkou a matkou, jak vás unést v tom mrholení dlouhé, tiché touhy, růžové. Podrží mi ruce a nohy, zvedá mi hlavu do teplého světa lamp, vždycky teplé ty zimní lampy. V krásných pletivech holých větví a vlhkých chodníků, tak jsem to vydržela, vidíš, a nenapsala ti. Ale jakási černota mi jde do očí, samá zlá, opuštěná slova a musím, růžové, stříct ti od sebe ke smyslu pro povinnost, od prokletí. Víš, jak to bylo s tím korejským mnichem, jak mě nejdřív bral za bradu a pak na mě vzal bílou plastovou židli, jak ty výčitky nejdou, v jednom nejdou unést bez násilí. A tak, růžové, pozdravuje tvoje ženy, za které si nestoupnu do řady. Ať máš ty stejné 14leté oči, ty stejné tmavé vlasy. Kam bych vás všechny dala, tebe, tvé ženy a tvé výčitky? Kam bych vám utekla přes park listopadového mokra? Růžové. Jak se to dělá ta láska, když stejně přežije se? Čistá láhev v ruce, pro teď? Růžové. Petr. Tenhle den nepřipomíná vůbec nic a já tě cítím okolo sebe v dusném vlhku teplého listopadu. Roky si nešlapal jeho chodník posetý mrtvými listy. Nedíval ses na cizí tváře té velké lidské rodiny, která, dokud může, jde si po svých. A ty jsi mě volal a někdy bylo tak těžké k tobě přijít a zprávit ti zvrácenou hlavu a posunout vykřivený bok. A nikdy bylo tak těžké slyšet, jak nic nechceš. A nestihnout si při odchodu na autobus umýt prsty, jimiž jsem tě brala v podpaží. A tenhle celý den je na hovno. A já se nemusím přemáhat, když k tobě nechci přijít. Já mám, nevím, jak vy máte s představou múzy spojené básníky, takové ty slavné klasiky, kteří měli jako muzu krásnou ženu a o té potom psali.
Moje žena má téměř 60 let a fousy. A já nevím, jak jsem k ní přišla. Já nevím, jak ty muzy fungují. Ale vím, že je to muza. A není to úplně... Nebyl to můj výběr, takže jak říkám, nevím úplně, jak to funguje. Ale muza se pozná, nebo pro mě, já jsem to poznala tak, že spousta těch textů, nebo ten kontakt mě občas vyprovokoval k tomu, abych nad něčím začala buď přemýšlet a někdy z toho je text, někdy z toho není. A některé ty texty jsou právě inspirované tady touto muzou. Sny. Jak se mýlíš ve své zástavě srdce? Příliv se nadechnul tisíckrát, zasténaly podtínané stromy, zatímco ty mlčíš. Jak se mýlíš ve své samotě? I zem pod tvými chodidly šeptá všemi slovy, všemi výkřiky a tvoje krev odpovídá. Ale ty neslyšíš. Chodíš s nataženou rukou a vidíš, že je prázdná. Jak se mýlíš? Odliv vydechnul tisíckrát, v tobě dozrál vinohrad, zatímco mlčíš. Propadlí. My, vaše děti, si nepamatujeme než plastové skleničky a červené sliby. Nechutné polibky státníků na letišti, jen docela lehce. Pro nás byla láska a byla hřiště a byly s rozkoší zapalované lampiony a vzrušení zpívajícího davu. A vám se sypala hlína pod nohama při tom výstupu na světlo. Nic víc, jen sesouvající se hlína. My jsme mezi tím dotančili za hranice. Zabydleli se na virtuálních pódiích, ve virtuálních skrýších, pohrdající těmi, kdo se při výstupu zalkli čerstvým vzduchem, komu padající přítel zlomil vaz. Teď už je světlo málo očím přivyklým šeru. Počítáte, kolik času jste ztratili. Rozhlížíte se a ukazujete prstem, protože tak strašné zlodějny se přece musel někdo dopustit, když ve vás otevřela vrata do prázdné stodoly. Někde tady měli být. Hledáte po paměti, za čím jste šli, o čem jste celou dobu věděli, co být musí, co jste si zasloužili. Propadlí, ztracení, na prohřáté meze vyobcovaní krtci. A tohle to už nesouvisí s muzou. To souvisí asi s jinou muzou zase. Krotká zvířata. Nastavit břicho, už dopředu říct. Tak si sáhněte, já nebudu kousat. Tak to zkuste, já se nebráním. A neptejte se proč a budem brzy hotový. Ukázat vnitřní strany stehen, zaklonit hlavu. Krk se propne, při úsměvu odhaluju zuby. A někdy to trvá příliš dlouho. Někdy je třeba vyslechnout si sáhodlouhé úvahy. Jsi měkká, hloupá, defenzivní, submisivní a je to nuda. Jsi hodná a radši se neptám, co tím chcete říct. Potočit hlavu a nastavit tvář? Zkraťme to. Vy nezalovíte pod kůží, vy jen saháte. Něco sklouzlo a žádný z nás nic necítil. Už se to hojí. Už nikdy se to nezacelí. Odcházet volným krokem. Není kam spěchat. Zapomněla jsem deštník a venku prší. Možná dneska asi ne. Složená křídla. Jak velký pták, něco velkého, snad pelikán, sedím na zemi. Ve víru jiných křídel, krystal v hejnu pablesků. Ne. Uhlík v ohni, plamen v kotouči jisker. Hledám ten obraz, ten příměr pro svá složená křídla. To byly nové věci, rozhodně netleskejte. A tohle byla sbírka, která mě tehdy velmi dojala, protože Větrné mlýny
dostali hrst nějaký textů a řekli, že to vydají. Tak já jim za to ještě zpětně teď velmi děkuji. A já přečtu první a poslední text té sbírky a bude to úplně všechno. Muž zestárne, k ruce dostane ženu, aby měl kdo vylévat sklenice s močí. Ani jednou nepoděkuje a podle toho žena pozná, že někdy v noci se dívá do tmy a pláče. Já jsem dřív psala bez názvu ty texty a pak najednou přišly názvy a přišly sami od sebe, tak a tady tyto texty jsou ještě bez názvu. V rozpětí křídel ptáka, slepice nebo tučňáka, nebo létající ryby, nebo mezi tvými lopatkami, když bez mocí ohneš ramena, díváš se, kam se všechno děje, dějíc se ztrácí, ztrácejíc se nutí hledat. Ve směšných, zřídkavých rozpětích paží ve směru bližšího člověka. Děkuji. Já jsem v jedné věci vám neřekl všechno a něco jsem vám zatajil. Kdo ty knížky máte nastudované, přečtené a nepojeznáte celé z paměti, to je ten nejlepší případ, tak pro vás tato informace už zajímavá nebude. Ale v té knížce, která není až tak těžká, ale jmenuje se Těžko říct, tak tam je ještě jedna básnická sbírka. Ta knížka je trošku neobvyklá, protože když se jenom podíváte na to lehké přejetí, tak je to vidět i na grafické úpravě, ale to je jenom nápověda, že tam je něco jinak. A to druhé, co tam je jinak, je, že vás možná překvapí, že ta proužkem vyznačená část tak byla posílána z Koreje tak trošku skrytě, tak trošku zakázaně, možná přes ten zákaz, možná přes to tajemství, tak háčky a čárky do Brna nedorazily. A tak je to i v té knížce, takže jsou tam verše, které se neliší jazykem, ale liší se interpunkcí, protože tam zůstaly jenom tečky. Žádný háčky ani čárky tam nehledejte, nejsou tam. No, já se chci ještě zmínit o tom, že když tady padla zmínka o muze, tak v tomto sále jsme potkávali i letos básničku Andreu Vatulíkovou a její pejsek se jmenoval Muza. Letos už ho tady neuvidíte, protože nevím, jestli je nějaké psí nebe. Jestli to nebe je stejné nebo jiné, ale ten pejsek už je tam. Takže a tím chci jenom vysvětlit, že pokud někdo by chtěl reklamovat slova, která tady zazněla, hlavně pokud by je chtěli reklamovat zde přítomné tři dámy nebo někdo z publika, tak já bych se chtěl vymluvit na to, že aspoň ta jedna muza, že už mě nebyla tak úplně na blízku, tak je to i s tím hrdinstvím, protože problém je s tím, že ne všichni se tak úplně známe a už nebudu mluvit dlouho, jenom ještě ohlásím jeden návrat pro dnešní večer. Jsme se domluvili s panem Řehoříkem, že slovo dostane každý, kdo bude chtít, pokud to nebude trvat déle, než bude únosné, ale to slovo se bude dávat v pořadí, jak se kdo přihlásí, pokud to uvidíme. A to je v této chvíli všechno. Zatím, když bude nějaká pauza, tak se nemusíte bát, já ji vyplním. Já rovnou už zahájím diskuzi, jenom vás poprosím, abyste vždycky vyčkali, až vám podám mikrofon, aby nás slyšeli taky na internetu. Tady první otázka. Dobrý večer, já se pokusím nebýt tak patetický.
Já bych se zeptal jednu otázku pro všechny tři autorky, aby to bylo spravedlivý. Co je pro vás v rámci toho procesu psaní nejdobrodružnější nebo možná nejtěžší? Je to jako to první slovo, první verš, tedy začátek, nebo ten poslední verš, poslední slovo, tedy konec, nebo to, co je mezi tím, co tam probíhá, nebo nic z toho a je to to, co předchází tomu psaní, nebo to, co přichází po tom psaní? Vy jste vyčerpal všechny možnosti, mám ten pocit. Takže tak stačí, když budete v pořadí říkat ano, říkat, ano, ne, ne. Jo, jo, první, druhá, třetí, jo, možnost. Dobře. Já mám začít, jo, dobře, tak ono stejně to bude to přehledně zorganizováno. Pro mě psaní poezie je jízda. Takže těžko říct, tam se nedá si nikdy odhadnout na to, jak to bude vypadat, nebo ne na to, to je zvláštní předložka. Nedá se odhadnout to, jak to bude vypadat, takže já asi nemůžu říct, u všech textů to vypadá stejně a u všech textů je pro mě nejtěžší začít. Je to dobrodružství, já nikdy nevím a já ani nevím, jestli budu moc psát, jestli příště ještě něco napíšu, takže tak. No, tak nejdobrodružnější asi je nějak vidět, co z toho psaní zajde nakonec. A nejtěžší je asi potom, až je básně dopsaná, nějak ji zhodnotit, posoudit, jestli ji přijmu nebo vyřadím. Mně se většinou báseň přihodí tak nějak náhodou a přijde to náhle, že nad tím jako nestihnu přemýšlet a pak nejtěžší je ta nějaká trpělivost rozhodnout, jestli je to opravdu to ono. Nevím, jak to říct, no. Nás bude tady chvotek. Dobrý večer, dámy. Jak se vám žije s poezí? Kde jsou ty chvíle, kdy k vám přichází a máte pro ně svá místa? A pak, když už ji máte napsanou, komu ji čtete prvnímu? Já mám v ruce mikrofon. No. Já si básně čtu sama pro sebe nahlas. Já většinou kdykoliv při nějaké procházce s dětmi mě něco zaujme, na co mě upozorní děti a tak si nad tím přemýšlím, pak si to píšu na papír, pak si to třeba přepisuju do počítače a přitom si to říkám nahlas tak, jak to zní. No, sama sobě. Tak báseň ke mně přichází většinou v nějaké chvíli, kdy mě něco hodně zasáhlo. A první ji čtu asi taky sama sobě. Nahlas ji teda čtu až poprvé na nějakém autorském čtení. Vy jste se ptal, ta první otázka byla, jak se nám žije s poezí, je to tak? Já už jsem tady zmiňovala, že pro mě je to dobrodružství, ale nevím, jestli děvčata to ještě chcou doplňovat. Já si myslím, tady už někdy padlo, někdo mluvil o to, o nějakých psychoterapeutických kvalitách. Já úplně v tom žádnou tak až terapeutickou hodnotu nevidím, nebo aspoň ne pro sebe. Pro mě to s tím úplně nesouvisí, to není vypisování se přece jenom, poezie je trošku ještě něco jiného. Nicméně mi to vždycky vezme veškerou energii, takže psaní je naprosto vyčerpávající záležitost. To je jedna věc.
Druhá věc je s tím čtením. Já třeba nejsem člověk, který by to dával číst okolí. Nevím, jak to mají děvčata, takže já, až je asi hotová sbírka, tak možná potom to někdo čte, nebo redaktor to čte, ale já úplně to nedávám lidem číst, takže tak to. Takže když to nedáváte lidem číst, tak komu je posíláte, že jste tady? To je hezká otázka, ona už tady si myslím padla a nikdo na ní odpovídal, teď si nemůžu vzpomenout, kdo to byl, protože jsem tady na těch večerech byla vícero. Někdo mluvil o tom, že si nemyslí, že by člověk mohl psát jenom sám pro sebe. Takže ať už je to adresováno komukoli, a to je klasik Holan, já většinou si citáty nepamatuju, ale toto je jediná věc, kterou si asi pamatuju z Holana, že napsal v jedné své básni, že i když mě jako nikdo neslyší, teď budu parafrázovat, když člověk píše sám, tak to nikdy neříká kvůli sobě. Takže já bych musela chvíli přemýšlet, než bych citovala přesně. Takže jo, i já. Někdo tam vždycky je na té druhé straně, ten člověk nemusí být, nemusí to být konkrétní člověk, ale vždycky je to komunikace s někým nebo s něčím. Takže tak. Pokud to nedoplní Věra nebo tak další. Dobrý večer, děkuji za zajímavý večer a zajímavé představení a měl bych otázku na všechny čtyři fyzické osoby na jevišti, kterou zemi na světě pokládáte za nejkrásnější a proč je to právě Morava? Roberte, začněte vy. Já si nemyslím, že Morava je nejkrásnější. No, protože si myslím, že ono je to spíš tak, jak jsem to kdysi četl v něčem, kam jsem jel, s tím, že mi bylo řečeno, že to je chata. Bylo to trošku menší, už je to hodně dávno. A patřilo to bratrovi od jedno básníka, který tady taky četl a který ho všichni znáte. A tam byla jedna věta, něco o tom, že každá květina voní tomu, kdo chce, aby mu voněla, že každý jméno je krásný, když se nějak vysloví. Takže si myslím, že jsou různé země, které mají různé povaby, každému se líbí taky trošku něco jiného, ale určitě si nemyslím, že Morava je ta jediná nejkrásnější, těch nejkrásnějších zemí je plný svět. U mě se nejkrásnější místa asi mění, když nějaké známé místo uvidím znovu očima mých dětí. Nevím, nikdy jsem si nepoložila takovou otázku a myslím, že se na ní nedá odpovědět, že každá země je prostě jiná, tak jako každý člověk je jiný a nedá se to nějak zhodnotit, co je nejkrásnější. Já nevím, jestli jste tady někdo byli, a myslím si, že někteří ano. Když četli právě ti gruzinští básníci a někteří z nich žijí v exilu. A když tady četl Zurab, což byl básník, kterého jsem překládala z hodou okolností a jeho texty, tak se ho tady ptali právě na ten exil. Byl tady tehdy Jachim Topol, ptala se ho na to, proč žije ve Švédsku. A on tam žije téměř už 6 let a byl tou otázkou velice dojatý. Pak ještě pokládal někdo podobnou otázku. A bylo vidět, jak on je velice jako smutný. A já jsem v té chvíli věděla přesně, jak se cítí. A myslím si, že je těžké to vysvětlit člověku, který nikde jinde nežil.
ať už dlouhou dobu, ať už tam šel ze své vůle, jako třeba Zurab pravděpodobně nebyl jako vyhoštěn, nebo jako jsou to lidé, kteří utíkají. Já jsem 7 let žila, 3 roky jsem teda žila ve Skotsku, tam to nebylo tak výrazné, pak jsem žila 7 let v Koreji a ten smutek naprosto znám. Toho, jak se člověku dokáže najednou ta rodná země, oni všechny země jsou krásné, ale když najednou žijete opravdu dlouhou dobu někde mimo, tak to je i smutek spousta, i možná víte, že jo, i spisovatelů, i určitě jiných lidí. Na to i umíralo. Ten smutek po té zemi jako je velice silná věc. Takže já nevím, jestli je Morava nejkrásnější zem, ale já jsem se vrátila velice ráda a když jsem tady nebyla, tak mi bylo opravdu živočišně smutno. Takže tak to. A to není zásluha, ale beru to tak, že tomu rozumíte, že to je ten potlesk. Děkujeme. Já jsem ten večer vnímal hodně koncentrovaně, moc se mě líbil a cítil jsem ho tak sevřeně trošku a mám teďka trošku úzkost, abychom to zbytečně nerozmělnili. Já bych poprosil, abychom to drželi, ty otázky jako v oblasti literatury a že bychom dali už jenom 2. Mě by zajímalo, paní slečně autorky, jaký vliv pro vás, na vaši tvorbu má to intenzivní zabývání se cizím jazykem. Někde to bylo, ta španělština tam byla třeba přímo citovaná, někde tam zase ten pobyt té země, tak co vlastně pro vás zacházení s tím cizím jazykem znamenalo? Tak to asi s tou španělštinou bylo na mě, ono to tak nějak vyplynulo, úplně se mi to hodilo do té básně, ta melodie té španělštiny. U té jedné básně to byl citát, komentář jedné fotky mého peruánského kamaráda, architekta. Cuando miras tu ciudad con otros ojos y te das cuenta que aún tienes tiempo para cambiar su historia. A já jsem to v té básni vlastně přeložila. Když náhle spatříš své město jinýma očima a uvědomíš si, že ještě máš čas změnit jeho příběh. A pak jsem v té básni pokračovala. Neumím to vysvětlit, prostě to tak vyplynulo do té básni. Ještě třeba Veroniko taky doplnila, taky určitě, protože jsi germanistka, tak nějakým způsobem možná třeba překládání nebo četba básníků v originále taky nějakým způsobem ovlivňuje? Nevím. A ty, Zuzko? Já přímo jazyk, asi vy jste se ptal, možná nejenom na ten jazyk, vy jste říkali ten určitě, to jsem zmiňovala, jak jsem říkala, já jsem žila ve Skotsku nějakou dobu, pak jsem žila ještě díl v Koreji a určitě ta kultura, nevím, jestli přesně ten jazyk samotný, ale ta kultura určitě, a ta se mnou teda zacvičila, ta korejská, ta se mnou zacvičila hodně a samotný jazyk, možná potom překlady, že určitě, že vlastně i třeba jsem litovala, že neumím gruzínsky, protože jsem musela překládat z angličtiny, i ty gruzínské autory bylo by krásné, kdybych mohla umět jako spoustu jazyků a pak spoustu, i když si myslím, že překlady, na to je potřeba ještě úplně jiný talent, na to, aby člověk mohl překládat, nemyslím si, že je to stejné jako jenom sám psát, takže určitě ten, kdo ten jazyk vnímá a já mám jazyk obecně velice ráda, takže nevím, jestli přesně se tam nějak odráží znalost nějakého jiného, ale ta láska k tomu jazyku obecně určitě. Tak moc děkujeme a poslední otázku položí ten, kdo začal. Já si jenom mám takovou jednoduchou otázečku na závěr. Mluvilo se o motivech, mluvilo se o tom, že poezie básně můžou být záznamem situace, emoce a tak to bychom mohl, to může být nekonečná řada, ale mě by zajímala jednoduchá otázka, v čem je pro vás ta forma, ta poezie, to psaní poezie naprosto unikátní a nemožné, že by se to odehrávalo v něčem jiném, v próze, v dramatu, ale dokonce, že byste to nedokázali zatančit,
nebo že byste to nedokázali zahrát na klavír. Já vím, že vlastně je to i komplikovaná otázka, ale tak na ní jednoduše, stručně, prosím, odpovězte. Děkuji. No, u mě je to dáno tím, jak jsem maminka zaměstnaná, maminka na plný úvazek se dvěmi dětmi a nemám tolik času, tak se vyjadřuju tou poezí ve formě takových miniatur momentek. A jinak bych to asi nespracovala, neměla na to tu trpělivost, ten čas, aby z toho vzniklo něco delšího. Nevím. Asi... Nevím, nedokážu takhle pohotově na to odpovědět, musela bych chvilku přemýšlet. Nás se ptali předtím v rádiu, jestli Slam Poetry nám něco říká, jestli jsme někdy byli, a my jsme se s Veronikou shodli, že nejsme dost pohotové, že na to musí být na Slam Poetry i ten člověk vtipný a bystrý a pohotový. Ale na otázku, v čem je poezie jiná než cokoliv jiného, proč by se to nějak jinak nedalo udělat, tam je určitě souvislost s tím jazykem. Ta poezie je natolik svázaná s jazykem, že poezie obecně určitě může být i tanec, může být cokoliv, někdo říká, poezie je život. Jeden z těch básníků, já se k tomu pořád vracím, tady padlo, že jeden z těch gruzínských autorů říkal, že největší básník je jeho dědeček, který v životě žádnou báseň nenapsal. Určitě, to je pro každého určitě specifické. Pro mě osobně ta poezie je vždycky v tom ještě jazyku, to je ještě něco konkrétního, to, co ten, nic jiného se nedá tím způsobem vyjádřit, než to, co se dá vyjádřit v básni, takže tak to. A jestli si můžu dovolit, jestli to takhle stačilo to odpověď. Já jsem říkala děvčatům, já jsem nikdy neměla tu možnost tuhle otázku položit. A vždycky, když jsem viděla nějaké čtení, a teď vidím, že vás tady ještě zbylo poměrně hodně, tak já mám otázku na vás, na kterou mi teda všichni neodpovíte, bohužel. A mě by hrozně zajímalo, jak je možné, že někdo takové čtení vydrží až do konce. A proč vůbec přijde? Proč jste vůbec přišli na čtení tří grácí? Triumvirát, jak říká Robert. Tak to je jenom taková otázka. Když si mě pak někdo budete chtít najít a vysvětlit mi to, tak klidně přijďte. Protože mě to fakt zajímá. Něco jiného je, když člověk píše a má tu potřebu a nemůže bez toho žít. A něco jiného je, já vůbec nevím, proč nás posloucháte, ale za sebe teda děkuju, možná i za děvčata. Tak rozhodně děkujeme, že jste vydrželi. My taky děkujeme, já myslím, že se podařilo vytvořit svého druhu báseň. Ten celý večer byl prostě báseň. Díky moc. Večer skončil, ale když by někomu z vás bylo hodně smutno po verších Zdeňky Pospíšilové, tak přibližně jednou měsíčně skoro s důslednou pravidelností ji můžete potkávat v brněnském pořadu Píšete do šuflíku. Najdete na internetu, na Lightnerce najdete taky, takže když by se někomu zasteskalo, tak nemusíte čekat na další literární festival, nemůžu to říct, o dalších dvou dámách, kde je můžete do toho příštího roku najít, a možná to řeknou sami, aby jsem neřekl něco, co je nesprávné, ale o Zdeňce Pospíšilové to vím. Mějte se hezky, přeju vám ještě šťastnou cestu. Rozebrat. 7 a 5 roků. Aha, a